Zdar, já jsem Tix a vítám tě u dalšího videjka. Dneska to bude opět z Fortniteu, podíváme se na live event, kde bude Marshmallow, je to DJ, potom si zahrajeme nějakou tu gamesu, nějaký ten match a nebudu to dále okecávat, jdeme na to. O co dneska půjde? Je 2. února, bude za chvilinku 8 hodin večer a má tady být live event. Má tam být Marshmallow a bude to asi nějaká písnička nebo tak. Strašně se to těším. Tady můžete vidět pozvánku, kterou dal na svůj Twitter Marshmallow a zdá se mně, že i Fortnite, ale nejsem si tím teďka jistý. No a zatím si tady ukážeme, jaké jsou tady změny na mém účtě a počkáme teďka 15 minutek na to, než bude ten live event. Takže jo, trošku jsem pokročil, mám level 61. Tier mám už celý splněný, celý battle pass mám splněný. Potom tady máme challenge, ty mám splněné taky všechny, tady můžete vidět, že mám všechny, krom té 10. protože to bude až za 5 dní. A jak mám všechny challenge complete. Potom jsou tady challenge o skiny, ty ještě nemám všechny, tady mě u Zenita mě chybí 2, u Lynx mě chybí poslední, ten Vocas, a u Ice Kinga toho mám chvilinku, takže u toho mě chybí ještě 3 věci. Za tu dobu, co jsem nenatáčel, jsem si koupil skin a docela dost skinů jsem dostal, se mi zdá. Takže si to teďka všechno ukážeme. Mám tady teda černou Lynx, strašně pěkná, strašně se mě líbí, ta černá barva je prostě úplně topovka. Potom tady mám teda toho Ice Kinga, potom tady mám takzvaného Fire Kinga, neboli Prisona. Prison, nevím, co bych tomu řekl, moc se mě člověče nelíbí, ale je docela zajímavý plnit ty challenge, že musíte najít klíč, aby se vám odemkl další stage. By the way, mám stage 2, protože další klíč ještě není, ten bude až za 5 dní, jak bude week 10. A mám teda zatím stage 2. A teď se můžeme dostat k tomu skinu, který jsem si koupil, a to je tenhle ten Cobalt. Tenhle ten skin se mi strašně líbí, vůbec nechápu, co je tam to bílý, to je asi čarový kód nebo co sakra. Každopádně tento skin se mi strašně líbí, moc za ně nehraju, spíš hraju teďka za toho Ice Kinga, ale strašně se mi líbí a je prostě úplně mega topovej. Krumpáče mám taky nový samozřejmě, mám tady od toho Ice Kinga, ten se mi strašně líbí a potom tady mám asi ten nejlepší krumpáč na světě a to je, jak se to čte kurňa, Marshy Smasher. Jak tak? A je to vlastně krumpáč, který když tancuje někdo a on to uslyší, tak svítí a je to úplně mega luxusní. Podle mě s tím krumpáčem bude něco aj v tom eventu, jakože bude třeba svítit nějak luxusně nebo tak. Tak, já teďka si nejsem jistý, jak se můžeme dostat do toho live eventu, aby jsme tam byli sami, jestli to vůbec jde. Já nevím, jestli musím si dát normální solo, abych viděl live event, anebo jestli si můžu dát normální backgrounds. To fakt netuším. Takže... Aha, no tak je to vyřešený. A... Jo, takže jsou to nějaký skvady. To dobře vymysleli rockstáři. Tak jo, bude to teda v Pleasant Parku. Strašně se to těším a bude to za 8 minut už. Můžete vidět, jak ten krumpáč svítí, když utíkám. Občas teda. Tak jo. Ty kokos, jak to tam svítí. Můžeme vidět, že event bude za 2 minuty. Už jenom minutu, děcka. Už jenom minutu za minutu to započne. Chtěl jsem si koupit... WTF? Lol, kolik Marshmallow je tady? Za 50 sekund tak už můžete vidět Marshmallowa. Já chci to ještě rychle omrknout. Tam jít nemůžem, tam bude ten Marshmallow podle mě, nebo hej ty kokos, já vůbec nevím, jak to bude vypadat, ale bude to luxusní, to vím už teď. Nikdo nikoho nemůže už zabít, super. Ale vůbec nevím, kam skočíme. Ty kokos, tady se to úplně laguje. Asi budeme takhle pěkně z dálky. Tak
Tak. Super. A je to tady. Jenom ticho. Tam můžete vidět nahoře to logo. Tu někdo se mnou je. Je přesně 8 hodin. A je to tady. Go, let's go! Je to tady. I'm chasing all of the colors in my head. I wanna be alive.
want to say thank you again for coming out today. This is a song I made with my friend Logic. Let's turn this into a dance party. Let's go. To the spot, feeling real good. Think you gon' talk to you better not. My homies real hood. They say Logic, why you do that? I don't know, I don't know. Yeah, they used to be like who that? I don't know, I don't know. Now they know my name wherever I go. Used to think that's what I wanted, but now I just don't know. No, I can't put that knuck if you bucking back. Yeah, I've been working, but I ain't got nothing back. Tell me the dilly now, hold up, wait, really now. All of that shit you been talking just silly now. It's as quick as you rise, just as quick as you could fall. Oh no, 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 I can't with that at all. Can't with that at all. I work hard every day, yeah, yeah, yeah. I work hard every day, yeah, yeah, yeah. Yeah. But today is my day, it's my day. And no matter what they say, it's my day. La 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 la, yeah. I can fly. Coco. When this drops, let me see everybody doing the keep it mellow. Let me see you keep it mellow. Let's go. Every argument, every word we can't take back. Cause with all that has happened, I think that we both know the way that the story ends. Then only for a minute, I want to change my mind. Cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits. I want to see you smile. No, that means I'll have to leave. Let me see everybody clap and keep it mellow. I want you to be happier. I want you to be happier. So I'll go, I will go, go, go. So I'll go. I want everybody to squat up right now. Find your squat and let me see your favorite emote. Let me see what you got. Let's go. Even though I might not like this, I think that you'll be happier. I want you to be happier than only for a minute. I want to change my mind. Cause this just don't feel right to me. I want to raise your spirit. Thank you, Fortnite. Thank you to all the people at Epic. And thank you for you guys coming.
and making history with me today. Thank you guys so much. A hraje se dál. Lol. Takový ohňostroj. A už se střílí. Takže tohle je asi celý live event. Takže podíváme se ještě na tu stage. Jestli tam něco ještě zůstalo, nebo jestli tam je ten marshmallow, nebo co je s tou stage prostě. A potom si zahrajeme normální hru. Já se vsadím, že ty dva človíčci, co tam jsou, tak ty to očividně zmeškali ten live event. Ale já si chci pát, co je tady s tímto. Je to pořád stejný. Dá se něco rozbít? Nedá. Můžeme jít už na ten... Nemůžem, furt ne. No jako bylo to mega, co si budem, bylo to fakt dobrý. Jako Epic Games vyjou jak na nás prostě, vyjou jak na hráče. Tak jo, nebudu to ale zdržovat, dáme si normální hru. Typik, než tam dojde, tak já ho zabiju. Super, vezmu se aspoň želízko. Koukám, že letadla teda nic, no. Takže doglidujem. Já nemůžu stavět, kurde. Tak jsem debil nebo jo? Já nemůžu stavět, ach jo. Sakra. Tak. Mně se strašně potí o ruky, ty vole. Kurde. Ne, prdele. Tak prej nic. Tak jsem debil. Super. Vezmeme si tady rychle čestu. Rychle, než sem dojde. Super. Tady nic není, tady si vezmeme tohle sto. Vůbec teďka nevím, kde máme ale letadlo. Takže ho musím někde najít. To bude taky kopec srandy. Aha, OK. Tak je hnedka tady. Kurně. To je blbá zbraň, tak to je pase.
Ne, ty kokos, já jsem si kurňa. Víte co? Live event byl stejně dlouhej. A já se do příště musím ve Fortniteu zlepšit, protože jinak mě z toho hrábne. To už dneska bude všechno. Bude to hlavně všechno z toho důvodu, že mám rád svůj ovladač a nerad bych ho rozbil. Takže tak. Děkuji vám za sledování, budu rád za like, komentář anebo sdílení tohohle z toho videa. Moc mi to pomůže, jsem strašně rád za vaši podporu a zatím čau. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities.